Já vás zdravím, tady Morlox a je tady další díl z Minecraftu a tentokrát to bude z mého starého, velmi starého single player saveu. Tenhle single player svět, to byla vlastně moje první série. V té době jsem měl 200 odběratelů, nějakých 180 odběratelů. Takže tahle mapa je strašně stará a ještě to bylo tuším na jedna sedmičce, jo, nebo 1.6.2 možná. A tady vlastně to skončilo 20. dílem, kdy jsme vlastně toho draka nezabili, když jsme našli jenom Stronghold. Já přibližně vím, kde i je ten Stronghold. A koukneme se, co tady prostě je po té době. Našel jsem tady úplně epický místo, to si ukážeme. Ale nás zajímají, co je tady. Úkoly tady mám napsaný. Postavit vyhlídkovou věž, udělat si enchant a knihovny a sklad. Jasně, tady mám nějakou postel. Wow, to je tak starý. To je tak starý, lidi, že... Jinak odkaz na ten... Let's play máte dole v popisku, jo, na nějaký ten 10. díl, kde je i právě save. Takže pokud to chcete hrát se mnou, zase po těch 2-3 rocích, asi 3 roky to už budou, tak si ten save stáhněte. Co tady máme? Máme tady 12 diamantů, máme 31. level, máme tady dost dřeva natěženýho, koukám. A tady nám opadaly kitky. Tady nám opadaly kitky, nevím, jestli je to důvodem toho, že to je... starý safe, to nevím. Tady máme, koukám, já bych si mohl trošičku stlumit zvuky. Tady koukám, máme krávy. A tady farmu, docela dobrý. A ukážu vám tady vlastně, jak to tady vypadá. Protože tady jsem našel takový údolíčko a tady jsem právě postavil ten barák. Když se kouknete na 20. díl této první série, tak tady už mám hotový sklad a tak podobně. Já to tady právě nemám, protože když si chcete stáhnout ten 20. díl, vlastně ten 20. save, tak ten na ulož to už bohužel není. Takže budeme muset pokračovat vlastně bez ničeho. A já tady mám nastavený peaceful zatím, než to nebudu, že to nebudu zapínat tu obtížnost, protože nevím, co se tady děje. Ale co si pamatuju, tak matně, co si pamatuju, tak tady nahoře už jsem měl hotovou i věž, ta bude tady. Jo, na tom úplně největším vrcholku tady toho údolí. A co se týče toho Strongholdu, tak tady někde, jo, tady už vidíte tu věž, tady už je takový stojan velký. Ale co se týče toho Strongholdu, tak si pamatuju, že tady je asi 2 minuty chůze, tam je jungle a ve prostřed té jungle tuším, že je Stronghold. Jo, ale to si nejsem jistý. Jinak proč znova natáčím tuhle sérii, to jsem zapomněl říct, tak je to z toho důvodu, že si chci prostě dát oddych. Chci si dát oddych od toho Stylecraftu, takže proto teď budu natáčet tady ten single player a já jsem moc ty single playery netočil prostě, takže uvidíme, jak nám to půjde. Tady je ta jungle, to jsem o ní říkal, že ten Stronghold je někde 2 minuty chůze tou junglí. A tady jsem si dal takový jakože orientační bod, co se teda týče toho, abych se nestratil. Já si pokusím tady dát nějaký waypointy do té 1.8, abych prostě věděl, kde mám barák. Jinak tady odsáď, jo, to musí být z 1.7, protože tady by břízový biomy ještě v 1.6 nebyly. Jo, takže tady je celý břízový biom. Tamhle taky vede ten břízový biom. A jedině tady, tam jsou pláně vzadu. Jo, a tady je jungle. Tam je právě někde ten Stronghold. Já jsem to údolí našel blízko Strongholdu prostě, je to zajímavé. Koukněte se určitě na celou sérii, pokud vás to zajímá. Ta kvalita tam byla samozřejmě trošičku na nic, protože v té době jsem neměl ještě vybavení. A co se teda týče tady toho místa, nebo tady toho saveu, tak mě to strašně připomíná ty začátky na YouTube, jo. Moje starý videa, kdy jsem prostě měl 80 odběratelů a takhle, jsou stále na YouTube, já jsem je nesmazal, takže prostě se můžete kouknout, jak jsem začínal na YouTube. Ale asi nedělejte to stejný, protože přece jenom, když jsem začínal já, tak byla úplně jiná doba, takže teď už by se vám to asi moc úplně nevyplatilo.
Taky plánuju ten barák trošičku upravit, protože tady ten styl toho baráku, to mně prostě přijde hodně zastaralej styl, jo, prostě tady vyměníme třeba dveře, okna můžeme vyměnit, dát se mi trošičku ten cobblestone třeba. A co se týče skladu, tak já jsem ho kopal tady. Já jsem ho kopal původně tady, takže tady bych ho dal i znova, jo, protože je to přímo naproti baráku a tady v té skále si myslím, že by vypadal pěkně ten sklad, takže ještě uvidíme. A co se týče farmy, tak to docela vynáší. Já si tady možná vezmu nějaký ten vít a půjdu roznožit ovečky, teda ovečky, jo jasně ovečky, ovce, aby jsme měli maso. A tak no, já jsem asi řekl to, co jsem chtěl říct. Jo, asi už jsem na nic si nespomněl. Jinak tahle moje první série začala, ten první díl začal 1.1.2013 nebo 30.1. Netuším, určitě se na ně kouknete, když si zadáte prostě Morlocksova první série nebo S101, prostě jako je to v názvu, budu používat ten starý název, tak tam vám určitě vyjede celá tahle série. Tahle série prostě začala na začátku nového roku a to jsem měl ještě mikrofon prostě ze sluchátek, jo, nějaký Geeks Gaming, nebo co takovýho, netuším, ale je to prostě 3-4 roky starý pomalu. Ale já si myslím, že to tady můžeme zlepšit a bude to taková nostalgická chvíle tahle série. A pokud máte nějaký waypointy nebo nějaký waypoint mod na 1.8, abych si tady prostě mohl nastavit body, tak mě napište dolů do komentářů. Já doufám, že jste rádi, že jsem zpátky částečně a že možná někdo si na tuhle sérii pamatuje. Pokud si na ní pamatuje, rozhodněte napište do komentářů. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně a zatím ahoj.